den, vážení diváci. Mým dnešním hostem u nás ve studiu je paní Markéta Wagnerová-Lipšová a řeč bude samozřejmě o zpěvu. Markéta je také hlavní organizátorkou a aktérkou pěvecké soutěže Kralupský talent, která u nás ve městě už čtvrtým rokem proběhla. Markéto, jak jste se právě vy dostala ke zpěvu? Nevím. Táta říká, on každý říká, od malinka jsme zpívali, to všichni. Všichni od malinka zpívají a pak buď to se stanou zpěvačkama, anebo ne, asi, já nevím. Mně táta asi ve 13 letech řekl, zkus zpívat a zlámu ti ruce a nohy. Nejdřív něco budeš a pak teprve můžeš být zpěvačka. Jsem mu za to fakt vděčná, protože jsem nejdřív vystudovala všechny ty školy a pak jsem stejně byla ta zpěvačka teda. Takže v kolika letech jste se stala tou zpěvačkou? Jakože stala, jakože absolutorium, nevím, asi 26. Asi ve 26 jsem ukončila státní konzervatoř, obor populární zpěv u paní profesorky Lídy Nopový. A od té doby jste vlastně začala se tomu věnovat teda naplno profesionálně? Ne, od 15 let zpívám s kapelama a živím se tím. Od 15 let. Od 15 let, takže to není zas až tak brzo. Ta soutěž Kralupský talent, pro jak staré je děti? Já jsem si původně myslela první třída a vejš, je mi to jedno, ale to se ukázalo, že už ne první třída, ale 5 let. A pak vejš. Takže už od 5 let. Myslíte, je to jedno, dítě... když to dítě prostě umí zpívat, proč by nepřišlo zaspívat? A co si myslíte o takovém tom profesionálním zpěvu třeba u dětí, kterým je těch 6-7 let? Co si o tom myslí třeba foniatři u dívek? Já si myslím, že je to... To bude individuální, jako v čemkoliv jiném. Je to jedno. Lída Nopová si myslí, že od 6 let učit tudlentu naší techniku, kterou my učíme. Vymyslel jí pan Tugendlíp, je to Slovák. Nevím, jak se k němu dostala Lída, ale zaplať pánbu, že dostala, protože touhle technikou opravdu zpívá polovina národa. Pan Gott, Janek Ledecký, Lucka Bílá, Petr Kolář. Všichni, akorát, že je opravdu tak specifická, že dost neradi ty zpěváci se rozespívávají před lidma. Takže je to o tom rozespívání se před tím... Je to o té technice, jo. A jak se ta technika jmenuje? Má nějaký název? Nebo nemyslím, nevím, že by se nějak speciálně jmenovala. Je to technika pro popovej zpěv a vymyslel jí pan Tugendlíp. Jako jestli se to jmenuje Tugendlípština, to netuším, asi těžko, nevím. A v čem spočívá, jestli to teda není nějaký top secret? Není. Je to na rozdíl od klasických zpěváků, který se učí hlavový tóny a potřebují opravdu průchod tady vždycky, tak my umíme hlavový tóny, ale nepoužíváme je. Opravdu se snažíme zpívat plným hlasem, což klasici říkají, že my křičíme. Já si nemyslím, že křičíme. My můžeme zpívat, i když jsme nastydlí, na rozdíl od klasiků. Tahle technika by měla srovnat hlasový rejstřík tak, že každý člověk má přechodový tóny. Většinou je máme A, H. Touhle technikou, kdy se učíte, když hodně laicky, tak potichu a nahlas, tak zdokonalíte ten potichu, ten falzet, že my pak, když zpíváme falzetem, tak si jiný myslí, že jsme v tom plným, ale nejsme. My máme tak silný falzety díky téhle technice, že vypadáme, že jsme furt v plným hlase a nemáme ty přechodový tóny. Ten přechodový tón je takový z toho hlubšího do toho vyššího hlasu. Je to, když jdete do vyššího, tak vlastně vám jakoby zeslábne hlas. Nám jaksi nezeslábne. Protože to máte protože už vycvičený. Protože to je takhle vycvičený. Vy máte i silný hlas takhle, když mluvíte. Já vím, no, to tak je. Bojujete třeba někdy s chrapotem, taková ta profesionální choroba zpěváků? Ne, akorát, když opravdu jsem nastydlá, ale to pak už je na pana foniatra. Ne, já ani, my už se ani nerozespíváváme. Když tu techniku umíte, ale ta s ní pracujete, já už se nerozespívávám. Navíc skoro denně učím, takže... Nevím. Používáte hlas téměř denně a na 100%. Co si třeba myslíte o těch soutěžích, jako je Českohledá 100% nebo třeba Britain's Got Talent, jak objevili Susan Boyle, tu zpěvačku, jestli jste to neviděla? Ne, nekoukám na to. Já se hrozně stydím za ty, co tam nemají co dělat. Já se na to nemůžu dívat. Já jsem spocená, rudá, nemůžu. Tak já na to nekoukám. Mě právě překvapuje ten výraz těch porotců v těchto soutěžích, kdy oni jsou schopni třeba po 2, po 3 slovech, co ty lidi zpívají, už vidíte na jejich výrazu obliče, že jo, jestli že to umí nebo ne. Je možný opravdu to tak odlišit po jedné větě? Já si myslím, že jo, to se pozná. To poznáte hned, kdo před váma stojí. I poznáte, kdy má trému.
I nás na škole učili a říkali, hele, až přijdeš, neříkej, že jsi nastydlá, já to vidím a slyším. My to fakt vidíme, slyšíme, to vůbec není potřeba říkat. Takže kromě hlasu musíte mít ty vycvičené uši samozřejmě. A když se vrátíme k tomu Kralupskému talentu, jaké jsou tedy podmínky do této soutěže? Kdo může vstoupit do této soutěže? Můžu třeba já, to by určitě ocenili někteří diváci. Klidně můžete. Například moje paní učitelka hudební výchovy ze základní školy by to rozhodně neocenila. Neocenila. Nevím, přijdete zaspívat. A... Takže to není jenom pro děti. No, je to zatím pořád jenom pro děti, ale říkám, už se mi to hlo na 5 let, tak teď by se to možná mohlo hnout i vejš, já nevím. Já nevím. Ne, takže tam nemáte hranice, žádný limity. Já jsem žádný hranice nikdy nedala, ale je to hlavně o těch sponzorech. Mm-hmm. Všude na školách, různě tady v Kralupech, což je skvělý, se dělají soutěže. Ale mě nevyhovuje, že je třeba 1. až 5. třída. Jasně, že první jsou krásný a milí, tak buď to vyhrajou ty z první, anebo ty, co už něco umějí, takže 5. Nemají šanci. Jo, spojujou se ročníky. Ale každý rok je to dítě úplně jinak na tom, jak hlasově, tak jakkoliv jinak. Mm-hmm. Takže ne. Takže v talentu opravdu jde 1. třída a ta se vyhodnotí. 1., 2., 3. místo. 2. třída. Takže si umíte představit, kolik jsem musela mít cen. A kategorii? Kolik bylo kategorií tedy letos? No vůbec netuším, byla 5letá, 1. třídu jsme neměli a pak byla 2. třída, 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. a 1 holčina z 1. ročníku, takže vlastně 10. Ale já jsem to vymyslela tak, že porota sice boduje, ty děti vědí, kdo byl 1., 2., 3., ale všechny dostanou úplně stejně, ale to byly narvaný tašky. Já opravdu se klaním před sponzorama, bez těch by to nešlo. Takže každý účastník dostane cenu? Není to teda úplně že 1., 2. Několik cen. Každý účastník dostane několik cen. Tak to je hezký. Od DAF kosmetiku, Kulturní dům dal lístek do kina, Kohinor dal balíčky, Mary Kay každému poukázku za 500. Takhle, úplně, takhle velký byly asi, děti jsou nadšení. Kolik zabral takhle ten celý program? Teď to bylo asi 2,5–3 hodiny a opravdu už to bylo asi 25 dětí. Já jsem řekla, že maximum je 27, víc fakt si myslím, že není možný ani pro ty diváky, to prostě nemůžou pojmout. Můj táta tam seděl a říkal, hele, já si nemohu dojít ani pro sudovku, protože kdybych šel, tak jsem zase o něco přišel. Jak to prostě jede ve fofru, to... Víc už by asi nešlo. A byl to, řekla jsem správně, 4. ročník? Byl. 4. ročník. Byl. A podařilo se vám doposud takzvaně podchytit nějaký opravdu talent, který by potom přesáhl hranice našeho regionu? No já si myslím, že Petra Longauerová letos vyhrála 1 z cen poroty, udělili 3. Jiří Kalangra a malinkou Natálku Vodilovou. Ale Petra Longauerová, já říkám, že ty s mikrofonem i spěj. To je holčina, která se tomu opravdu fest věnuje. Já se s ní až tak neznám, ale myslím si, že jezdí různě i na takový ty herecký tábory, ale oni se tam učejí všechny už ty věci. Ta holka opravdu šlape, ale ta chce. A já nevím, jestli je dobře jako dítě takhle tolik chtít. Já nevím, ale přeju jí to. Je fakt výborná. Petra je výborná. A kolik je let dnes? Jo, zhruba. Koliká ta třída, Péťa? Byla 7. Myslím si, že do 7. třídy chodí Péťa. 7. třída. No. Já jsem právě slyšela o tom, že když je dítě 7 až, dejme tomu, 13 let, tak v té době by ten hlas neměla až tolik napínat. Kvůli hlasivkám, kvůli nějakým potenciálním uzlíkům na hlasivkách. Nemáte s tímto zkušenost, jestli to tak je, není. A je to věc paní učitelky, ke který chodí. Mm-hmm. To prostě poznáte. Já jsem teď měla klučíka Honzíka Hovorku v 9. třídě, byl v kategorii za 9. třídu a ten mutoval. Teďkon zrovna jakoby domutoval. To byl kluk, který zpíval celkem vejšky a teď se mi hnul opravdu o strašnej kus níž, tak s tím prostě musíte tak pracovat. Chce to určitý čas asi trpělivost. Já si myslím. A je jedno, kolik vám je let, nevím, nemyslím si, že by tam byl nějaký problém. Ten učitel je od toho, že by to měl jakoby ohlídat, nevím. Kolik tady máte žáčků v Kralupech na zpěv jako takový? No, teď, co učím v základní umělecké škole, tak teď chodí 12 lidí. Ale je to úplně nově otevřený obor. Myslím si, že od září to bude asi trochu víc. A každého máte individuálně nebo i po několika? V základní umělecké škole je to dělaný tak, že 1. a 2. ročník by měly být 2 děti do hodiny. Ale protože jich mám tak málo, tak já teda musím přiznat, že jim tu hodinu dávám, ale je to čistě moje dobrá vůle.
Takže individuálně spíše se snažíte k každému přistupovat. Ale zase někdy se stane, že jsou dva do hodiny a ono to taky vůbec není špatný. Že slyší jeden druhýho a teď jako, jo, že ta zpívá líp a tak já do toho musím trochu víc šlápnout. Ono to vůbec není na škodu. Ale je to věc každého. Nevím, přijde mi to v pořádku, že dvě děti do hodiny. A zmínila jste, že i vaše dvě dcerky zpívají s tým učitelkou také? No. I no doma? Se. No doma, všude. Diriguju to všude. A když přijdete domů, protože zpíváte nebo věnujete se zpěvu celý den, máte chuť si ještě zaspívat třeba ve sprše nebo? Ne, ve sprše nespívám. To je asi jediný místo, kde teda fakt nespívám. Tak to je jediný místo, kde já zpívám. No vidíte, teda. Já ne, jinak zpíváme pořád a všude, ale ve sprše my teda nespíváme. Možná bychom byli víc nahlas, než jsme normálně. Já nevím. Jak často soutěž Královský talent probíhá? Je to jednou do roka. Jednou do roka. A zvolili jsme jaro? Nebude. Nebude. Není tolik sponzorů, určitě ne. Možná není ani tolik talentů. To si myslím, že by bylo, děti to baví, ale není tolik sponzorů, to není možný. To není možný. A jak se za ty 4 roky ta soutěž Královský talent vyvinula? Co tam přibylo, co ubylo? Jak jste to vylepšili? Já netuším, to se musíte zeptat pak lidí, co na to koukají. Já bohužel jsem pořád vevnitř, takže já nic nevidím a musím říct, že jsem neviděla DVD ani z loňského roku ještě. Já to nestíhám. Mám kolem sebe lidi, kteří vědí, co mají dělat. Přesně vědí, co mají dělat. Ale takže asi máte nějakou zpětnou vazbu od lidí? Vždycky říkají, že je to zase ještě lepší, než to bylo loni. Jako nevím, než jsme začali letošní 4. ročník, tak přišel pan osvětlovač a říká, už vím, co budu dělat jinýho příští rok. Už teď vědí, protože my vlastně celou sobotu zkoušíme s dětma, aby si to ošahali, aby si to tréma, aby z nich spadla. Stejně pak jako je ta tréma. Ale myslím si, že je daleko menší, než kdyby opravdu přišli na první dobrou. To by někteří vůbec asi tu pusu neodevřeli. Takže zvukář, osvětlovač už rovnou vymýšlej, co ještě dál, jak to jako pozvednou. Takže jo, už mají plán na další rok, já jsem ráda. Ten je skvělej. A tady se mě pan Krátký ptal, jestli mám favorita. Nemám favorita. Favoritem jsou všechny děti, které tam mám. Říkám moje děti. Letos v té soutěži nebyl někdo, kdo by byl výjimečný, koho byste předtím neznala a kdo by vás překvapil. Ne, mě překvapí fůra dětí. Ale já stojím za všema, který tam jsou. Já nemůžu mít žádného svého koně. To nejde. Já jsem tam pro všechny ty děti, které tam jsou. Musíte být nestranná. A učím je, aby i kdyby to náhodou někdo zkazil, co všechno mají udělat, aby ho podpořili. To nejde. Tahle soutěž opravdu není o rivalitě. S tím se pak potkají až na těch soutěžích, o kterých jste mluvila vy. A to teda asi budou koukat. Ne, tady opravdu ani nejde o první, druhý, třetí místo. Tady jde o to, že ty děti jsou schopný vyjít na pódium, vůbec se uklonit. Kolik tam mohlo být lidí, nevím, 120, 150 a zaspívat. Ať už budou šéfové firmy, budou muset mluvit, nebo budou zpívat, nebo si budou muset o něco říct, tak už tohle jim v tom pomůže. Je to určitě ty prezentace a to, že jenom to, že vystoupí na pódium a začnou zpívat, to určitě. A učím je, aby opravdu fungovali jako kamarádi a ne, že ne. Zažila jsem fůru soutěží, kde dítě odspívá, rodiče, příbuzenstvo se zvedá a odchází. Ale o tom to není. Naopak, zůstanu, sedím a podpořím toho dalšího. Určitě. Kolik bylo porodců letos? Letos byly 4. Lída Nopová, šéfka populárního oddělení na státní konzervatoři, Míša Roubravová, herečka, zpěvačka, ta mě velice překvapila, já se s ní osobně neznám, ale je velice milá. Martin Jánský, já říkám zvukař na Frekvenci 1, ale on dávno není zvukař a rozhoduje, co se pouští a co ne. No a David Dale, zpěvák. Ten byl taky výborný. Všichni byli skvělí, všichni se chovali skvěle. Měli za úkol počkat i na diváky, takže čekali, podepisovali, odpovídali, fotili se. Byli úplně zlatý. A zmínila jste, že tam bylo přes 100 lidí. Narůstá ten počet publika, když to porovnáte je to první, rok, druhý rok, jo. Třetí, čtvrtý. Jo. Rok stále od roku je toho víc. Jako rok od roku je víc sponzorů. Opravdu všem se klaním. Jak lidem, kteří přijdou a pobaví se, a já doufám, že je pobavíme, tak sponzoři. Opravdu po talentu chodí zase další lidi a říkají, je, my ti dáme, to bylo skvělý, prosím tě, až budeš potřebovat, řekni. Tak to je hezká zpětná vazba, to je fakt určitě. Výborný. To jo, to moc krát děkuju. A kolik bylo soutěžících? Letos 24.
24 soutěžících. Tak možná příští rok to číslo zase naroste. Já vám moc děkuju, že jste přišla k nám do studia. Přeju hodně úspěchu, přeju krásný hlas i do budoucna vám i vašim žáčkům. Dnes byla mým hostem paní Markéta Wagnerová-Lipšová, která tady u nás v Kralupech zpívá a také zpěv vyučuje. Reportáž z Kralupského talentu budete moci vidět na regionální televizi právě v následujících dnech. Moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a naschledanou. Naschledanou.